Na Vysočině se 18. května uskuteční již čtvrtý ročník charitativní cyklojízdy na kole dětem bez hranic. Startovní čára bude vyznačena na náměstí Míru v Želetavě, odkud se v 10 hodin ráno vydají cyklisté na trasu plnou naděje a odhodlání pomáhat. Jedna ze zastávek bude i v okřížkách. Je to jízda na kole dětem, je akce, který dělá pan Zimovčák, který jezdí na vysokým kole a kromě, kromě té velké akce, která je přes celou republiku, tak dělá menší a jedna z nich se jmenuje kole u hranic bez hranic. Ona se už několik let jezdila s centrem v Dačicích. Letos se ta jízda pojede ze startem v Želetavě, pojede přes Rokitnici, Stařeč do Třebíče, Třebíče k nám, na Opatov, zpátky k Želetavě, do Nové říše a cíl bude v Želetavě. Ta trasa bude asi 70 km, nejnižší bod je tam 393 metrů a nejvyšší 661 nad mořem. No a na té trase bude několik zastávek občerstovacích, jedna z nich právě bude tady u nás v kulturním domě. Takže proto jsme se do toho zapojili, jinak jsme teda samozřejmě schválili v rámci toho i příspěvek na právě na ten fond pana Zimovčáka, kde jsme dali 10 000 na léčbu onkologicky nemocných dětí. Peletonu se opět ujme Josef Zimovčák, zkušený cyklista a k jeho týmu se přidá i herečka a zpěvačka Světlana Nálepková. Hlavním cílem je získat finanční prostředky na podporu léčby onkologicky nemocných dětí a to díky sponzorům, kteří za každý ujetý kilometr věnují peníze na tuto vznešenou akci.